Vítejte u našeho prvního dne v lázeňském trojuhelníku. Dali jsme si extrémně pomalé ráno, přijeli jsme velmi pozdě večer a nic moc toho ani jeden z nás nenaspal. Po 3 týdnech se Vicky shledala s babičkou a v téhle poloze by pevně věřím vydrželi klidně celé dopoledne. Já se pak nalíčila, vypila kávu a vyrazili jsme na takovou línou procházku parkem a kolonádou. A protože jsme ubytovaní ve Františkových lázních, nesměla chybět návštěva samotného Františka. Já se úplně zamilovala do výzdoby altánu na kolonádě a nemůžu se dočkat, až ho uvidíme za tmy. Celkově jsou Františkovy lázně oproti Varům nebo Mariánkám o dost vylidněnější, klidnější, no prostě jako stvořené pro nás samotáře. Po poobědovém spánku naší malé byl v plánu výlet do Karlových Varů, kde nikdy nevynecháme teplou oplatku. Takovým hlavním bodem našeho výletu byl vánoční vláček, který bych ale zhodnotila nějak takto. Je krásný na pohled, určitě stojí za to si ho prohlédnout a třeba i vyfotit, ale jízdu bych klidně příště vynechala. Myslím si, že procházka městem by nás asi nadchla víc. A jak to vlastně ve Varech vypadá? No nádherně. Všude spousta světelných soch a instalací, hojně stánků. Za sebe vám musím doporučit především horkou mandlovou medovinu. No ale je tady taky spousta lidí, s tím je potřeba počítat. Viktorce jsme dopřáli jízdu na kolotoči a po večeři se vydali zpět na apartmán. Tady už jsem se jen vrhla do horké vany na zahřátí a koukali jsme na Lásku nebeskou. Film, který neodmyslitelně patří k naší druhé adventní neděli.